Jak jste si letos užili Vánoce? V době Marie Terezie byly Vánoce církevním svátkem a odehrávaly se hlavně v kostele. Stavěly se jesličky a hrály se vánoční hry. Marii Terezii to však přišlo nedůstojné a v roce 1751 stavění jesliček v kostelech zakázala. A co stromeček? Jedno z prvních vyobrazení vánočního stromečku pochází z roku 1780. Ale dárky pod ním ještě úplně nenajdeme. Dárky totiž v té době nosil svatý Mikuláš. Na Štědrý den se dávaly až od poloviny 19. století. A jak to asi na Mikuláše v roce 1762 vypadalo u Marie Terezie? Domácí idylka. Akorát malý Ferdinand Karel není moc nadšený. Dostal totiž oslí ocas v botě. 6. prosince pak císařská rodina trávila slavnostněji v klášteře Klarisek svatého Mikuláše ve Vídni. Na vánočním stole měli v zámožnějších rodinách rybí polévku, jablkový sávin a ovoce. U těch chudších se podával třeba černý kuba, tedy kořeněné kroupy s houbami. A co vy, byli jste letos hodní? Pokud ano, možná vás zanedlouho čeká další video o tom, jaké hříchy a nezesti byly v době Marie Terezie ty nejpopulárnější.